Nechávám na horní hraně poslední masíčku, která se zůstává ve středu a bude pokrývat celé to čelo, které dohořelo, jo? Tvoríte hlavně ty baráky, často se koukíte do sebe, napadlo tam mraky jisker. Vesla strašně školka a vyráží kontrolovat okolí. Potvrzuju. Letím na začátek, kolik se ukážu ti. Ale klidně bych tu malou sadku dolů připravil ještě k těm posledním barákům, co jsou tam. Jsme parkovali, když jsme sem dojeli, tak to více to je výžený, ten vítr to mohlo dát bokem. Je tady srdiště. Tam na autu, který to pod autem, ano, tak až se je radostel pod autem.